Vítejte zpět na kanále Renesanze. Jsem rád, že jste našli cestu opět zpátky na můj videokanál. A dneska to bude o splnění jednoho mého velkého snu. A protože každý má nějaký sen, že jo? Každý si něco přeje. Já nevím, tamhle Karlík chce nový iPhone, já nevím, Pepi chce PlayStation, Boženka by chtěla asi třeba modré oči od Ježíška pod stromeček a já nevím, Helenka. Helenko, co ty bys chtěla? Zkus nám říct, co ty bys chtěla. Chtěla bych mít svůj aeroplán. Tak to vidíte. Helenka by chtěla svůj aeroplán. Já nejsem taková slavná zpěvačka, ani tak dobrá zpěvačka. Já jsem poměrně špatná zpěvačka, takže já se musím spokojit s něčím menším. Ovšem nebude to nic menšího, než, vážení přátelé, tada! Jo, je to tak. Pořídil jsem Phantom 3 od společnosti DJI, lidově řečeno dron. Odborníci promínou, on to není dron, je to bezpilotní letající model nebo letadlo, každému tak jako říká trošku jinak, ale budeme tomu říkat dron, je to jednodušší, takhle prostě to funguje, všichni tomu říkají dron celosvětově, jakože nekecám, tak jako dron, jo, DJI, drones, vidíte, takže fakt nekecám, říká se tomu dron, i když v Česku je trošku zažitá jiná terminologie, nevadí. Přátelé, něco úžasného. Kdo nezažil, neuvěří. Tenhle dron, za chvilku se koukneme, co je všechno vevnitř. Tenhle dron není funglovka, není nový. Já jsem ho koupil na bazaru a mimochodem to je možná dobrý tip pro vás ostatní. Pokud byste uvažovali o dronu, zkuste se kouknout po bazarech. Spousta lidí jakoby prodává třeba drony, protože přecházejí na nějaký vyšší, lepší model, takže je možnost to koupit za slušné prachy a fakt jako ušetříte. A když dobře vybíráte, jakože já jsem komunikoval s velmi příjemným mladým mužem, který právě přešel na vyšší model, ten neměl tolik nalítáno, rozhodl se, že ho prodá, což teda byl skvělý nápad, protože mě tím vyřešil opravdu splnění jednoho velkého snu. Takže jdeme na to, mrkneme se, co je vevnitř. Jde to trošku stuha, ale všechno jde, když se chce, a co nejde silou, tak jde ještě větší silou. Takže otevřeme krabici, tady je samozřejmě složka z manuály, není tady nic mimořádného, jo, hele, to by se vám mohlo líbit. Kdo je takový jako hračička, jo, tak má k dispozici, hele, úplně super prostě nálepky, jo, to vypadá fakt hezky. Možná to potom taky jako přelepím. Tohle jsou takové kolečka, které byly nalepené na motorech, aby ty motory byly trošku chráněné. Takže jdeme na to. Tak co? Super, že? Hej, lidi, z toho byste byli nadšení úplně stejně jako já, když jsem to vybalil poprvé. Já už jsem nadšený jenom z toho tvaru. To je prostě, jako, víte, na dotek. Jako, to si nemůžete sáhnout, ale je to plast, ale takový prostě lehce zdrsněný, příjemný, nic, hele. Jdeme na to teda, co je obsahem balení, ať si v tom trošku děláme jasno. Tak samozřejmě je to vysílačka, to je jasný. Je tady dron, je tady standardně jedna baterie. Já mám 2 baterky, protože, jak jsem řekl, koupil jsem to na bazaru. Když byste kupovali originál, nový, ten Advance, vyjde vás s 2 baterkama tak na 30 litrů. Jo. Ta cena, za kterou to koupíte na bazaru, je diametrálně odlišná a hodně výhodná. Nebojte se toho, úplně bych se jako nebál jít fakt jako do dobře prověřeného kousku. Myslím si, že neuděláte žádné špatné rozhodnutí, pokud budete vyhledávat v těch správných skupinách, třeba na Facebooku, tak jsou tam lidi, kteří fakt tomu rozumí, poctiví. Nebojte se toho. Já jsem prostě absolutně nadšený. Takže v krabici byl dron, samozřejmě baterky, je tady kablík, tím se propojuje vysílačka s mobilem, protože to si pak ukážem, jak se tam, jakoby, kam se dává mobil, jak se s tím vůbec, co se s tím dělá. Součástí je taky samozřejmě nabíječka. Nabíječka je taková, jako že má
dva nabíjecí prvky. Jeden, ten je určený pro nabíjení baterek, jo, to se takhle tady kousne ze spod do ty baterky, jo, a už nabíjíte. Paráda. Jo, pak je tady a pak je vlastně druhá koncovka a tahle slouží k nabíjení zase vysílačky. Co v balení najdeme dále? Samozřejmě je tady takový balíček, ve kterém jsou DJI náhradní vrtule a pak je tady samozřejmě sada vrtulí. Ty vrtule, vidíte, mají černý a stříbrný puntík nahoře, nevím, proč nechce zaostřit. Takový černý ťupek, jo, na to se dávají ty vrtule, které mají tu, no tohle to není ono zrovna, které mají ten černý vršek, jo, tak ty přijdou právě na to, kde je ten černý vršek. Tady, kde je stříbrný vršek, tam přijdou vrtule s tím stříbrným vrškem. A ty tam jenom takhle jako natočíte, máte to připravený, jako fakt zvládne to úplně každý, bez problému. No a pak je tady samozřejmě nějaká krabička s takovým jako drobným příslušenstvím. V krabičce je takový plastový heblo, to je na odtahování vrtulí, pokud by se jakoby zatáhly moc. Pak jsou tady tyhle gumové nesmysly, ty slouží k odpružení gimbalu, na kterém je kamera, na to se koukneme. A tady nějaká nálepka. Koukneme se, že jo, ještě je tady samozřejmě vysílačka, podíváme se na ní zvlášť v klidu. Hele, já to vyndám z ty krabice, ať se k tomu lépe dostaneme a můžeme si to pořádně prohlídnout. Tak, máme to vybalený. Takže říkali jsme dron, baterky, vysílačka, super, prostě všecko perfektní. Vysílačka je vlastně koncipovaná tak, že tady do téhle části, můžete to i jako vysunout, se zacvakne mobil. Jo? Buď ho dáte na šířku, nebo tablet můžete dát. Jo? Tady jsou takové nožičky, když máte menší mobil, tak si vyklopíte ty nožičky a jinak tady můžete prostě prásknout klidně tablet. A vlastně propojíte to tady takhle zezadu, vidíte, je tam USBčko a propojíte to vlastně tímhle káblíkem s mobilem. Jo? A vysílačku samozřejmě zapnete, jo, takhle ona vám zablíká. Když bych to měl spojený s tím dronem, tak to bude svítit zeleně. Teďka to spojený nemáme. Vysílačka funguje v takzvaném modu 2. Jo? To je, kdo neví, tak mod 1 a mod 2. Mod 2 znamená, že tady máte, jakoby ovládáte plyn, jo? Přidáváte, snižujete otáčky. Tady ovládáte doleva doprava. Mod 1 je to opačně. Tady máte jakoby plyn a tady prostě ovládáte dron. Takové základní info. Tady je tlačítko, takzvaný home button. V okamžiku, kdy chcete ten dron přivolat zpátky z nějakého důvodu, tak prostě zmačknete to tlačítko home a on vám přiletí zpátky na místo, odkud vystartoval. Jako super, ne? To je úplně paráda, fakt je to easy. Zdížka pro nabíjení. Tady, když se koukneme, tak vlastně to levý tlačítko přehrávání videí, pravé tlačítko k pořizování fotek, kolečko pod tím, to je vlastně, tím si můžete nastavit, jestli děláte přeexpozici, podexpozici, prostě nějaké funkce týkající se focení. Tady jsou nějaké letecké módy na přepínači, tady na tomhle tlačítku. Tak, tady vypínáte nahrávání, recording z kamery z dronu a tady tímhle ovládáte kameru na dronu. Baterky jsou lipolky, k tomu asi není co dodat. No, mimo to, že teda jedna baterka stojí asi kolem 4,5 tisíce a nevydrží vám zrovna extrémně dlouho. Jo? Já jsem si už pochopitelně byl zalétat, abych to vyzkoušel. No, jsem nadšený. Bohužel máme teďka blbé počasí, takže moc nemůžu více létat, ale už se těším, až se jenom trošku zlepší. Beru dron, valím ven, jako jo, to je úplně jasné. Tak, dron, tady jako, to je nádhera. Jo? Takže koukneme na to. Odsaď se dávají, z téhle strany se dává baterie, pak tam jednu šoupnem, ukážu vám, co to udělá, když se to zapne. Takhle vypadá dron zepředu, tady má samozřejmě nějaký štítek, na kterém je napsáno Phantom Advanced, abyste viděli, co vůbec máte doma. Tady je vlastně kamera, která je zajištěna proti tomu, aby se při přepravě nějakým způsobem ten gimbal neodtrhl. Z boku se do toho dává paměťová karta, na tu fotíte, natáčíte prostě všechny tyhle věci. No a
Tady jsou ty pružící nesmysly, které jsou v sáčku jako náhradní. Já sundám teďka, jo, vidíte, je to 3cestný stabilizátor na kameru. Kamera natáčí Full HD nebo dokonce víc, 2200 nebo kolik je to rozlišení vyšší ještě než Full HD. Jo, prostě paráda, to je úplně špica. Hele, já do toho dám baterku a zkusím to nakopnout a vidíte, co to udělá. Baterky se do toho dávají tady zezadu. Tak, jako inteligentní baterie se mi říká. To cvaknete, tak vidíte kapacitu. A to zase. Teď vám ukážu takový jako taneček, jo, co udělá ta kamera v okamžiku, kdy to zapnete. Jo, a už to jede. Jo. Dron s vámi komunikuje pomocí těchto LED diod, jo, které svítí červeně, zeleně, žlutě. Záleží, co zrovna vám ten dron chce říct. Takže takhle nějak vypadá dron, když je zapnutý, svítí, bliká ještě s vrtulema. S vrtulema totiž vypadá úplně super. Co říkáte? Paráda, že jo? Už se těšte, až natočím videa z letání. Přátelé, pokud si pořídíte dron, letejte bezpečně, letejte s rozumem. Nezapomeňte, že existují taky nějaké předpisy. Samozřejmě natočím nějaké videa z létání venku, abyste taky viděli, jak to létá. Bohužel nemůžu dát žádné videa natočené zatím tím dronem konkrétně, protože veškeré videa, které natočíte, můžete použít pouze pro vlastní potřebu, nesmíte je komerčně nějak využít, takže nemůžu je dát na YouTube kanál, který souvisí s mojím kanálem, protože by si to bylo možné vyložit jako komerční ziskovou činnost a ta spadá pod úřad pro civilní letectví, musíte mít spoustu povolení. Hele, teď vám ještě ukážu, jak ta kamera chcípne, když ten dron vypnete. Jo? To je uvidíte, hele. Vypínám. No dobrý, nic. Perfektní dron DJI Phantom 3 Advance. Po zkušenostech, co jsem si teď zalítal, prostě fantasticky, tímhle s tím se lítá prostě naprosto labužnicky. Je to fakt doslova do písmene pro každého. Nemusíte mít strach, když byste si pořídili tohle zařízení, že to nezvládnete. Zvládnete to naprosto bez jakýchkoliv problémů. Je to prostě polítaníčko, úplně nádherné. Já už víc tady k tomu ani nechci říkat, že bych se pořád opakoval. Počkejte si na další videa, bude celá série a myslím si, že se vám ta série bude líbit. Takže já vám zatím děkuji za vaši pozornost. Odebírejte můj kanál, udělá mi to radost, lajkujte a počkejte si na další videa. Už je chystám. Mějte se fajn. Čau.